ale vzali ho, že tam byl týpek, který musel čekat asi do tří, teda od tří, než ho vzali. Takže pak hodně není, jste musela hodně volat. Jo. Markéto! Ahoj, já jsem Markéta. Všechno to začalo novým učitelem mojí mámy. Nikdy se mi nezdál, ale ona ho měla. Brzy začala vážně hodně chlastat, hodně brát drogy a nečekala jsem to, ale spadla jsem do toho taky. Náš byt vypadal víc jako bytelní pole, než jako domů. Přestala jsem to zvládat. Byla jsem úplně na ní. Máš fakt problém. Vzdálila jsem se od svých kamarádek. Drogy a alkohol? Já věděla, že jednou budeš jako tvoje máma. Jablko nepadá daleko od stromu, že? Láskavě, už se s náma nesnaž bavit. Ale pak jsem objevila svého strážného anděla. Erik ve mně probudil bojovnici, dává mi smysl života. Ale jsem se dostala sama. Už jsem moc jako moje máma a Erik si zaslouží někoho lepšího. Ale ne, prostě je fakt happy. To je fakt líbý, nejkej kompoj. Já tady vlastně měla, ale jako jako musíš mít styl a popularitu, jinak i dobrý lékař. Já bych si srozumět s Erikem. Proč bych to dělala? To vy jste mě všechny zavrhli a teď mi chceš říct to jediný, co mi dodává štěstí? Je mi vážně líto, že se takhle cítíš, ale musíš mi věřit. Vždycky jsme byli kamarádky, teď mi prosím věř. Ano. Já nevím, jestli to můžu udělat, já to nechápu. Bavíte se o Erikovi? Fakt dobře, Známe ji náhodou? Kdo to je? Kdo to je? Ji neznám. To je Markéta.